Ahoj, zdravím vás srdečně u dalšího pozapomenutého případu. Po jehož stopách se vypravíme do Německé říše, konkrétně do ulic berlínské čtvrti Alt která je nyní součástí správního obvodu Berlin-Mitte. Zde v šedivých bezútěšných činžovních domech prožívali své každodenní starosti a radosti lidé z nižších společenských tříd. A odehrál se zde také jeden z nejděsivějších zločinů první dekády 20. století. Bylo ráno 11. června roku 1904. Mlha nad řekou s se ještě nestačila pořádně rozptýlit a k jejím břehům už mířili pánové Teske a Bartold. Některé zdroje uvádějí, že šlo o rybáře, jiné zas, že bylo úkolem těch dvou sbírat na svém člunu odpadky, které by jinak plovoucí na hladině řeky zbytečně hyzděly vzhled moderní metropole. Ať tak či onak, muži vypluli toho rána na loďce za svými povinnostmi, a když se kolem osmé blížili k mostu Maršál Brike, na straně řeky u budovy řížského sněmu, všiml si Teske, že u přídě jednoho z kotvících remorkérů plave jakýsi balíček. Když muži doveslovali až k němu, rozeznali kus bílého balícího papíru, potřísněného vybledlou červenou barvou, který se pohupoval na mírných vlnkách, připevněný provazem k čemu si co plavalo pod ním. Již tehdy při pohledu na ty vybledlé skvrny zachvátila Teského temná předtucha, která ještě zesílila, když zatáhl za provaz a ucítil tíhu, která k němu byla připoutána. Balící papír zakrýval drobné torzolického těla, které mohlo dle zřetelně se rýsujících prsou patřit přibližně desetiletému děvčeti. Na sobě měla mrtvolka pouze červenou vlněnou spodničku a podníkal hodky, jinak byla nahá muži byli již za léta této práce na řece konfrontováni s ale nález dětského trupu bez hlavy a končetin je zcela paralizoval. Jako v mrákotách naložili tento hrůzný objev do člunu a spěšně veslovali k nejbližší loděnici, která se nacházela na pravém břehu řeky v místě, kde jej lemovala ulice Schiffbauerdam. Jakmile zakotvili, Bartolt se rozeběhl na policejní stanici pátého okrsku, Odkud byla zpráva okamžitě telegrafována přímo na policejní ředitelství na náměstí Alexanderplatz. Tedy instituce, již se berlínská kriminální policie pokoušela od roku 1885 vybudovat pověst německého Scotland Yardu. Jen pro zajímavost, kolem roku 1900 bylo berlínské kriminální oddělení s přibližně 450 policisty největší v německé říši. Město však v té době ještě nedisponovalo žádnou ucelenou komisí pro vyšetřování vražd. Její zavedení mělo později razantně zlepšit pověst metropolitních detektivů. V roce našeho případu stále ještě převládal názor, že pro každý typ zločinu by měla být ustavena jedna speciální vyšetřovací skupina. Zvlášť pro loupežnou trestnou činnost, sexuální delikty i vraždy. Nepřetržitě tak byli v ústředí policejního ředitelství k dispozici pouze dva inspektoři kriminální policie, kteří se vydávali na místa hrdelních zločinů v doprovodu několika specialistů a jednoho znalce z oboru soudního lékařství. Tím byl v tomto případě doktor Artur Schulz, který se společně s pány inspektory Vanovským a Vénem dostavil díky promptní reakci úředníků na místo nálezu pouhých 20 minut poté, co zaměstnanci budovy na Plac hlášení obdrželi. A nebyli sami. Doprovázel je též policejní ředitel Georg von Boris, rada Dieterici a zástupce okresního prokurátora dr. Lindenau. Jejichž účast rozhodně nebyla při vyšetřování běžných případů obvyklá. Soudní lékař Schulz, který ohledával drobné torzo na místě nálezu, Prohlásil, že se dívenka stala nepochybně obětí obzvlášť brutálního sexuálního zločinu, a po její smrti zbavil pachatel tělo, hlavy a končetin nějakým ostrým nástrojem, zřejmě aby stížil jeho identifikaci. Policejní náčelník von Boris si byl velmi dobře vědom, jak bouřlivá reakce veřejnosti bude následovat, jakmile se informace o této vraždě dostanou na přední stránky berlínských novin. Kladl tedy svým mužům na srdce, aby nyní odsunuli veškeré povinnosti do pozadí a učinili možné i nemožné, aby tento případ vyřešili co nejdříve. V tomto počínání jim měly být nápomocny moderní metody, v tomto případě tzv. Bertilonáš, jejíž počátky a vývoj mapuje také jeden z dílů série dobrodružství kriminalistiky. Metoda francouzského policejního důstojníka a antropologa Alfonze Bertilona z Kriminálního vyšetřovacího úřadu Pařížské policejní prefektury vycházela ze skutečnosti, že každý jedinec se od ostatních liší přesnými rozměry různých částí těla a že součet těchto rozměrů vytváří jedinečný charakteristický vzorec. Rozhodl se tedy vybrat na lidském těle soubor prvků, které se u dospělého člověka nemění a které bude možno snadno změřit. Jeho antropometrie se tak brzy stala ve Francii hlavním identifikačním systémem a v rámci sběru hodnot bylo provedeno na 600 tisíc měření. Tyto výsledky pak byly zanášeny do speciálních karet, které se dále dělily podle délky hlavy dotyčného do tří tříd. Bertilonáš tak do jisté míry znemožnila zločincům skrývat se pod různými falešnými jmény, parukami a plnovousy, neboť výsledky získané měřením nebylo možné tak snadno zmást. V mezičase byla sice tato metoda úspěšně překonána daktyloskopií, Nicméně pro německou policii znamenala Bertilonova dosavadní práce zásadní posun a byla to právě kartotéka těchto měření a rejstřík pohřešovaných osob, vedený v budově policejního ředitelství od roku 1896, které jim nyní umožnili dobrat se schody během neuvěřitelných několika minut. Ku uspokojenosti policejního ředitele tak jeden z úředníků již záhy hlásil, že v jednom domě v severní části Berlína pohřešují od čtvrtka 9. června osmiletou dívku, a kousky oblečení, zaznamenané soudním lékařem, se vzácně shodují s popisem, který poskytli nešťastní rodiče ztraceného děvčátka. Jmenovali se Berlinovi a bydleli v Činžovním domě na Akreštráse číslo 130 ve čtvrti Mitte. Podle všeho vedli velmi spokojený rodinný život. Otec Friedrich pracoval jako dělník v továrně na výrobu doutníků a matka Anna se starala o domácnost, kterou s nimi sdíleli jejich tři ratolesti. 21-letý Karl, 15-letý Bruno a 8-letá Lucie. Hezká živá holčička s plavými vlásky, věčně červenými tvářemi a modrýma očima. Byla sice trochu divoká, ale dobrosrdečná a poslušná, a každému, kdo ji znal, dělala jen radost. Když se otec vracíval na večer z práce, mohl si být jist, že mu Lucie vyběhne s otevřenou náručí naproti. Nyní mířil Friedrich Berlin, padesátiletý muž se synalou tváří, v dělnické haleně a domácích pantoflích, v doprovodu úředníka místního okrsku k řece, aby sám posoudil, zda nalezený trup patří jeho osmileté dceři. Policejní náčelník von Boris, jemuž velmi záleželo na veřejném mínění, zatím sám i nadále čekal společně s ostatními policisty na místě, zatímco hlouček zvědavců kolem nich stále houstl. Když na nábřeží dorazil otec pohřešované dívky, byl již dav tak početný a přihlížející tak dotěrní a neústupní, že jimi museli uniformovaní muži doslova proklestit cestu. Stačil pouhý okamžik, aby pan Berlin poznal, že před ním leží jeho Lucie. Na hrudi měla stejnou jizvičku jako jeho dcera. Stav, v němž se tělo nacházelo, byl však tak příšerný, že muž nedokázal této hrůzné skutečnosti dlouho vzdorovat a v mdlobách klesl k zemi. Policejní náčelník tedy nechal poslat pro kočár, aby odvezl zdrceného otce zpět domů. Reportéři, kteří byli na místě rovněž přítomni a jali se tuto scénu popisovat následujícího dne v ranním vydání, tak nemuseli ani příliš přehánět, když psali, že byl Friedrich Berlin zcela bez sebe. Následujícího dne se tak ve všech novinách po celé zemi a na všech sloupech a vývěsních tabulích po celém Berlíně objevilo oznámení policejního ředitele, že se Lucie Berlinová stala obětí hanebného útoku a on nabízí odměnu ve výši tisíc marek každému, kdo poskytne úřadům informace o jejím pobytu mezi 9. a 11. červnem. Každý, kdo se mohl s děvčátkem v této době setkat, nechť se obrátí přímo na policejní ředitelství na Alexander nebo na stanici v kterémkoliv okrsku. 59. okrsek se mezitím stal centrem čilého vyšetřování, a inspektoři Vanovský a Vén z pověření policejního náčelníka vedoucími této vyšetřovací skupiny. Byla to dvojice věru kontrastní. Zatímco Vanovský byl tichý, málomluvný a hloubavý typ, Vén byl naproti tomu muž živý, temperamentní, s výraznou gestikulací a bujnou představivostí, který se dokázal velmi snadno natchnout pro věc. I v tomto případě byl odhodlán zakousnout se do vyšetřování jako buldok a dovést jej ke zdárnému konci. Nejprve ale bylo nutno zjistit, co přesně předcházelo Lucienu zmizení a rekonstruovat poslední den, kdy ji rodina viděla živou. V té době byli již obeznámeni s výsledky soudní bitvy, kterou s asistencí doktora Šulce provedl profesor Fritz Strassmann. První prezident Německé společnosti soudního lékařství byl hodlivým zastáncem medicinsko-kriminalistické spolupráce, která se tehdy prosazovala zejména v pařížském Lyonu. A mnoho let usiloval o to, aby byla v Berlíně zřízena pro policejní ředitelství pohotovostní forenzní služba, která byla na jeho apel ustavená roku 1900 a funguje v Berlíně dodnes. V pitevní zprávě následně uvedl, že oběť zemřela asi hodinu po posledním jídle, které se skládalo z vepřového masa, brambor a okurkového salátu. Smrt nastala v důsledku udušení, zapříčiněného pravděpodobně rdoušením. Kromě toho, že ji pachatel surově znásilnil, dívenku rovněž v oblasti pohlavních orgánů ošklivě potrhal rukama. Štrasman usuzoval, že k tomuto poranění došlo v době, kdy bylo dítě již nějakou dobu bez kyslíku a srdeční činnost ustala. Odstranění končetin a hlavy bylo provedeno neodborně, ostrým předmětem, pravděpodobně nožem. Zatímco tedy ostatní detektivové netrpělivě čekali v budově policejního ředitelství na každé nové svědectví či stopu, které by je mohly v případu posunout alespoň o krok dál, čtveřice vyšetřovatelů Vanovsky, Vén, Ogocek a Bal směřovala ulicí lemovanou zdánlivě nekonečnými ponurými šedými činžáky až k číslu 130, aby zde tyto hrůzné novinky šetrně sdělili Berlinovým. Tento nájemní dům, kde rodina žila, byla tmavá čtyřpatrová budova, v níž se v malých bytech s nízkými stropy tísnilo téměř na sto rodin. Vchodové dveře z ulice zavedly návštěvníka skrze klenutý průchod na špinavý vnitřní dvorek a odtud po opotřebovaných dřevěných schodech do spletité sítě chodeb, úzkých pavlačí a společných toalet na podestách mezi jednotlivými patry. Detektivové Bal a Ogocek byli v této chudinské části města jako doma. Dobře znali pracující muže a ženy, důchodce i řemeslníky proplouvající tímto šedivým mořem domů a zaplivaných špeluněk, bok po boku zločinců, prostitutek a pasáků, kteří za soumraku opouštěli svá nuzná hnízda, aby se rozptýlili v nočních ulicích. Protože plátek Berliner Morgenpost již stihl rozeslat plakáty s vypsanou odměnou po celém městě, zprávy o vraždě Lucie Berlinové pronikly i do těch nejzaších koutů metropole, a nyní se kolem čísla popisného 130 tísnili davy zvědavců z blízka i zdaleka. Čtveřice detektivů tedy měla co dělat, aby se probojovala do prvního patra k bytu manželů Berlinových, kde na něj již ve stísněné kuchyňce čekala celá rodina. Během následujících několika hodin se pak muži zákona neúspěšně pokoušeli chlácholit zoufalou matku a mírnit spravedlivý vztek rozhorčeného otce, zatímco se snažili zjistit, co jim mohou říci o Lucii zmizení. Onen čtvrtek 9. června se přitom zdál stejný jako kterýkoliv jiný. Lucie přišla kolem jedenácté dopoledne s dívčí farní školy, kterou navštěvovala a poté si s ostatními dětmi hrála na dvoře mezi činžáky přibližně do půl dvanácté. Toho dne na sobě měla tmavě hnědé vlněné šaty, černou zástěrku lemovanou bílou stuhou, červeno hnědé kotníkové boty zapínané na knoflíčky, červenou vlněnou spodničku, bílé bavlněné punčochy a kolem krku černou sametku se zlatým medailonkem. Poté, co si děti chvíli pohrály, se Lucie vypravila vyřídit s matčným souhlasem nějaké pochůzky pro sousedku paní Hernerovou, která odměnila děvčátko za jeho ochotu dvěma feniky. Lucie se poté způsobně vrátila domů přeptat matky, zda si může za utržené peníze nakoupit sladkosti, a když ta svolila, vydala se holčička do nejbližší cukrárny u Franka. Vrátila se za okamžik a celá rozesmátá věnovala matce část svého nákupu se slovy, že si pro ní schovala ty nejlepší sladkosti. To bylo kolem dvanácté, tedy v době, kdy se domů obvykle vracíval na oběd také otec rodiny. Lucie mu vždy utíkala naproti na roh ulice. Tentokrát se ale Friedrich Berlin vrátil domů o něco dříve a s dcerkou se tak potkal na chodbě u vchodových dveří. Poté rodina poobědvala karbanátky s bramborem a okurkový salát, načež se pan Berlin, poněkud roztrpčený nepříjemnostmi, které se toho dne v továrně udály, vrátil zpět do práce. Matka s dcerou tedy v bytě znovu osaměli. Bylo kolem jedné hodiny, když se Lucie ozvala, že by si potřebovala odskočit a poprosila o klíč od společné toalety, která se nacházela na Pavlači opatrovíš. Matka svolila, že si jej může z háčku v přecíni vzít se slovy, ať si pospíší a brzy se vrátí, nebo dostane výprask. Podezřívala totiž holčičku, že chce pod průhlednou záminkou znovu vyběhnout na dvůr za ostatními dětmi. Sáček s hliněnými kuličkami měla ostatně neustále v kapse a byla tak vždy připravená ke hře. Na čemž by za normálních okolností nebylo nic zlého, toho dne ale měla Anna Berlinová naplánovánu na třetí hodinu jistou pochůzku na Leipziger štráse a to poslední, co si přála, bylo schánět dcerku krátce před odchodem po celé ulici. Jenže od Lucie na odchodu na toaletu uplynulo již 20 minut a dívenka se nevracela. Paní Berlinová se tedy nejprve zašla podívat do oné inkriminované místnosti. Dveře ale byly zamčené a nezdálo se, že by byl někdo uvnitř. S myšlenkou, že její podezření bylo správné a cera jen využila matčiny naivity, aby mohla nenápadně proklouznout ven, proto směřovali její další kroky na dvůr, kde děti ze sousedství vesele skotačily a tančily kolem starého flašinetáře. Lucie však mezi nimi nebyla. Když se jich nervózní matka tázala, zda nevědí, kam mohla její dcerka jít, dostalo se jí různých, často rozporuplných odpovědí. Když se proto o čtvrt hodiny později vrátil domů patnáctiletý Bruno, který pracoval jako poslíček, oba se společně vypravili po okolí Lucie hledat, avšak bezvýsledně. Od chvíle, kdy vložila do dlaně své srdce klíč a ta za sebou zavřela bytové dveře, ji více nespatřila. Když se z práce vrátili také otec a nejstarší syn Karl a Lucie stále ještě nebyla doma, Usnesla se rodina, že bude nejlepší ohlásit její zmizení ještě téhož večera na policii. Nešťastnou matku, sdělujíc tyto informace vyšetřujícím policistům, nejednou zcela přemohl žalostný pláč. Mezi přerývanými vzliky ze sebe vypravila, že tomu pranic nerozumí, protože Lucie byla sice velmi ochotná a úslužná ke známým, vůči cizím lidem byla ale rezervovaná a podezíravá. Kdo by si také mohl v této pochybné čtvrti dovolit být přes příliš důvěřivý? Na každém rohu číhali kuplíři a pasáci se sladkostmi či penězi, připraveni zlákat ještě nedospělá děvčata pro své podnikání či jen chvilkové povyražení. Několik dní před Lucijným zmizením se ku příkladu holčička z druhého konce bloku vrátila domů z procházky s několika mincemi a však potrhaným spodním prádlem. Matka proto Lucie důsledně nabádala, aby hlavně nikam nechodila s cizími lidmi. Co se tedy muselo v sobotu 9. června stát, že se dívenka zpronevěřila svému přesvědčení a rozhodla se odejít s cizím člověkem? Nebo šlo o někoho známého? To se Vanovsky s Vénem pokoušeli zjistit. Domovní správce pan Mébius vypověděl, že v poledne se na dvoře objevil flašinetář, a jako vždy se kolem něj zhlukla skupinka dětí a množství nájemníků nadšeně naslouchalo tónům jeho nástroje v otevřených oknech. Pokud byla Lucie unesená přímo z domu nebo sama vyšla na ulici, kde ji neznámý oslovil, musela buď holčička, pachatel nebo oba dva projít krátce po jedné hodině průchodem k předním dveřím a někdo z obyvatel tedy mohl něco zahlédnout. Inspektor Vén proto požádal všechny nájemníky, kteří měli dojem, že by mohli sdělit policii důležité informace, aby se dostavili do kanceláře superintendanta v budově policejního ředitelství, kde Ogocek s balem jednoho po druhém vyslýchali. Do pozdních odpoledních hodin se tak oběma inspektorům podařilo získat množství častokrát zmatených a rozporuplných informací. I mezi touto nesourodou změtí však bylo možno přece jen nalézt několik vodítek, které se jevily jako relevantní. Byl tu například krejčí Gusta Réze, který pracoval ve svém bytě naproti činžovnímu domu Berlinových. Pohyboval se právě u okna a povšiml si, jak ze vchodu vychází muž mezi 30 a 40 lety ruku v ruce s nějakou malou dívenkou. To bylo ale prý až kolem druhé odpoledne. Dvojice pak odcházela směrem k parku Humboldthain. Dobře si toho muže zapamatoval, podle kalhot, které na něm v oblasti sedu prý vyloženě plandali. Tesař Gryčikovsky, bytem na Akrštráse číslo 131, zase vypověděl, že v jednu hodinu zahlédl u vedlejšího vchodu dva neznámé muže, přičemž jeden z nich později na chodníku hovořil s nějakým dítětem. Fraurér Kornová s dcerou, rovněž z Akrštráse, pro změnu spatřili dva muže s malou holčičkou, která nesla v náručí papírovou tašku. Cestou se dvojice mužů rozdělila a zatímco jeden odešel, druhý vedl dívenku směrem k Humboldthainu. Na sobě měl slaměný klobouk a tmavý oblek se špatně padnoucími kalhotami. A zajímavé bylo rovněž svědectví devítileté Gréty Šrajbrové, která prohlásila, že jí nikdo nechce věřit, protože se všichni bojí říct o Luci něco špatného před její matkou. Ona ale moc dobře ví, že kamarádka nešla na záchod, jak tvrdila, ale rovnou se běhla po schodech na dvůr, odkud vyšla na ulici. Gréta ji prý moc dobře viděla, když dívenka chvátala po schodišti kolem ní. Dvanáctiletá dcera Adamcových sice Lucii toho dne neviděla, na ulici se však setkala s jistým neznámým fousatým mladíkem, který měl na sobě vytahané kalhoty a slaměný klobouk. Dívka se s ním ale nechtěla bavit a utekla. Když se otočila, všimla si, že se dotyčný zastavil před Frankovým obchodem s cukrovinkami, který Lucie tou dobou též navštívila. Vanovsky byl dostatečně zkušený na to, aby věděl, že výpovědi dětí nemusí být vždy zcela spolehlivé. Časté opakování stejných motivů, tedy městského největšího parku, špatně padnoucích kalhot a slaměného klobouku, ale upoutalo jeho pozornost. Mohla být Lucie daleko lehkomyslnější, než si její matka myslela, a navázat rozhovor s neznámým mladíkem před cukrárnou. Mohla mu snad dokonce slíbit, že když na ní počká, tak za ním po obědě přijde a žádost o klíč byla pouze záminkou, aby nemusela matce sdělovat skutečný důvod svého odchodu? Inspektorovo podezření ještě podpořilo prohlášení vosky Krůgra, který přísahal na to, že 9. června kolem poledne viděl v parku Humboldt Hain muže v témže oblečení, který lehce kulhal na jednu nohu a za ruku držel malou holčičku. V pět hodin odpoledne téhož dne se tak všechny dostupné policejní hlídky přesunuli do oblasti kolem Akrštráse, aby se zde v zapadlých uličkách a putikách poohlédli po všech známých firmách spojených s kuplířstvím a podezřele vyhlížejících mužích, kteří mohli přijít ve čtvrtek odpoledne do kontaktu s osmiletou dívkou. Detektivové z mravnostního oddělení se rovněž zaměřili na místní prostitutky. A spoléhá je na to, že údaje o bydlištích těchto žen uvedené v registru jsou pravdivé, se vydali tyto adresy jednu po druhé obejít. Opatroníž, pod bytem sousedícím s manželi Berlinovými, bydlela Johanna Líbetrůtová, registrovaná prostitutka s dlouholetou praxí, jejíž prohřešky byly úřadům velmi dobře známy. Když kolem 6. hodiny odpoledne Klepali detektivové Siegel a Bloom na dveře jejího přízemního bytu, správně tušili, že Johanu zastihnou doma. Toho dne byla totiž právě propuštěna z vězení na Barminštráse, kde si odpikávala krátký trest za verbální napadení jednoho ze svých zákazníků. Johaně Líbetrůtové bylo 32 let, byla svobodná, vysoká, kyprá a detektivy přivítala ve svém skromném příbytku s opatrností a ostražitostí nedávno propuštěného trestance. Navíc měla právě společnost. U stolu v její malé kuchyňce večeřel zavalitý čtyřicátník s popelavě plavými vlasy a knírkem, kterému se u nohou krčil černý pudl. Jak zjistil Siegel z jeho průkazu totožnosti, byl to jistý Theodor Berger. 35-letý obchodník s veteší bytem na Bergstraße číslo 70. Slečna Líbetrůtová policistovi chvatně vysvětlovala, že je to její starý přítel, který s ní přišel oslavit propuštění z vazby. V náhlém záchvěvu sentimentality pak dodala, že se měli před 18 lety brát, ale osud tomu chtěl jinak. A nyní se k tomu můj ty světe doopravdy schyluje a za pár dní budou mít veselku. Siegel tuto touhu po uličních prostitutek po oficialitách dobře znal. Nevěnoval tedy tomuto oznámení zvláštní pozornost a přešel rovnou k věci. Když Johana pochopila, že jde pánům detektivům o vraždu toho děvčete a ne o její drobné hříšky, znatelně se jí ulevilo a sklouzla do ještě nostalgičtější nálady. Vzlikajíc ujišťovala policisty, že tu chudě rudí dopřeznala. dobře znala. Říkávala jí: Prý teto, a často pro ní vyřizovala nějaké drobné pochůzky po obchodech. Co se jejího názoru na tu vraždu týče, mohli ji mít na svědomí jen jediný člověk Oto Lenz, chlapík, který spával s prostitutkou Emou Zajlerovou ze Suterénu. Nejen, že její prý Emma zprvu odmítala, právě z důvodu, že se často bavíval s nedospělými děvčátky, ale ten člověk kulhal, nosil zrovna takové pitlovité kalhoty a slaměný klobouk, jaké popsala většina světků, a dobře se také znal s rodinou Berlinových. Malou Lucii si dokonce častokrát brával na klín a pozoroval ji, když tancovala s ostatními dětmi na dvoře. Jejím rodičům pak líčil, že má před sebou děvčátko jisto jistě zářnou uměleckou kariéru, protože má hezkou tvářičku a je krom obyčejně pohybově nadáno. Tento snad až přehnaný zájem o osmiletou dívku nemohl uniknout ani ostatním nájemníkům. A jak Johana Líbetrůtová zlostně dodala, to, že to dítě zavraždil Lenz, si myslel v domě každý druhý. Siegel s kolegou se tedy okamžitě vypravili do suterénního bytu Emmy Zajlerové, u níž se měl muž po nocích zdržovat. Ta se právě šněrovala do korzetu před pravidelnou večerní obchůzkou, když ji muži zákona tak nenadále překvapili svou návštěvou. Když zvěděla, oč se jedná, proklela lence do pátého kolene, nazvala jej podlým naháněčem z pratků a potvrdila všechno, co jim prvé řekla Johana. Byla dokonce svolná předložit uniformovaným pánům seznam podniků, kde se Lenz obvykle potlouká a kde jej do dozajista zastihnou. Tak nebývalá ochota přiměla sígla k ostražitosti. Natolik hladký průběh vyšetřování se mu zdál snad až přes příliš podezřelý. Tento svůj pocit si však nedokázal nějak racionálně zdůvodnit a získané informace tedy bez dalšího komentáře předal Vanovskému. Neuplynulo ještě ani 24 hodin, když byl v neděli 12. června odpoledne Oto lenc zadržen v podniku zvaném Bujonský sklep. Na první pohled bylo zřejmé, že si svůj mohutný černý knír a malou kozí bratku, které do té doby nosil, čerstvě oholil a měl u sebe v novinách zabalený slamák, kterého se zjevně chystal zbavit. Ačkoliv šlo o muže širokých ramen a urostlé postavy, při zatýkání se třásl jako osika. Přiznal, že malou Lucie znal a nepopíral ani, že ji sledoval při tanci a jednou si ji posadil na klín. Ale že by ji měl zabít? Zapřísahal se policistům, že nikdy nikomu neublížil, na tož dítěti. Vanovsky jej konfrontoval se svědky z Akrštráse, kteří až na jednu výjimku potvrdili, že je to ten týž muž, kterého viděli toho odpoledne ve společnosti malé holčičky. Lenz byl tedy transportován do věznice, před jejímiž branami na něj již čekal rozvášněný dav, který častoval zadrženého nadávkami a výhrůškami. Detektivové se ale stále nemohli zbavit pocitu, že se přece jen ocitli na falešné stopě a Lenz není tím člověkem, kterého hledají. Tento pocit ještě zesílil, když Vanovského požádal o schůzku muž jménem Brandon toho času agent pojišťovny Iduna, který tvrdil, že pokud měla být vražda spáchána 9. června do dvou hodin odpoledne, rozhodně ji nemohl mít na svědomí o to Lenz. Ten prý totiž býval dříve rovněž pojišťovacím agentem, než se zapletl s prostitutkou Zajlerovou. Nyní již jen občasně vypomáhal panu Branden Gajerovi jako asistent a toho dopoledne se prý od sebe ti dva nehnuli na krok. Popolední si zašli společně na oběd do restaurace Norddeutsche Stuben, kde se zdrželi v družném hovoru až do dvou. Není tedy pravděpodobné, že by se Lenz mohl nacházet ve stejnou dobu na dvou místech zároveň. Proč by se ale tedy zadržený muž pokoušel zbavit klobouku a měnil svou vizáž, neměl-li co skrývat? Vanovsky byl vůči pojišťovacím agentům a jejich věrohodnosti již z principu poněkud předpojatý. Přesto nemohl toto svědectví neprověřit a opravdu. Několik hostů Norddeutsche Stuben potvrdilo, že zde pány Branden Gajera a Lence v uvedené době vidělo na vlastní oči obědvat. To bylo zásadní zjištění, které vylučovalo, že by se muž mohl nacházet kolem jedné hodiny v Akrštráse, kde měl odlákat malou Lucii. Přesto se inspektor rozhodl pro zatím podezřelého muže ve vazbě ponechat a paralelně zahájit nové pátrání. Desítky policistů se tak pustili do pročesávání celé oblasti mezi Akrštráse a parkem Humboldthain v naději, že objeví nějaké nové stopy, jako například kus dívčího oblečení. Pátrání však skončilo naprostým debaklem. Muži zákona nenalezli vůbec nic. Veřejnost začala pomalu, ale jistě ztrácet trpělivost a samotní policisté naději a elán. Celé vyšetřování rovněž značně komplikoval fakt, že se doposud nepodařilo nalézt hlavu a končetiny malé Lucie. Zoufalý inspektor Vén se proto znovu vrátil k prověřování původních svědeckých výpovědí, což jej opětovně přivedlo na adresu Johany Líbetrutové, ženy jejíž udání dostalo za mříže o tolence. Když mu kolega Siegel podával podrobnější hlášení o provedeném výslechu v bytě dotyčné, Dozvěděl se inspektor poprvé o přítomnosti Teodora Bergera, která se dosud nezdála být ve světle vyšetřování nikterak důležitá. Bergerovi záznamy ale byly až na jeden hříšek z mládí čisté jako Lilium a jako náhodného hosta domácnosti slečně Líbetrůtové její s osobou Lucie Berlinové zdánlivě vůbec nic nespojovalo. Přesto se Vén rozhodl tohoto může prověřit. V tom, že se rozhodl správně, její v zápětí utvrdilo oznámení detektiva Ogocka, který s kolegou prvé prováděl výslechy všech sousedů berlinových. Dle jeho slov nebyl Theodor Berger rozhodně náhodným hostem, ale v domácnosti slečny Johany žil od okamžiku, kdy se do tohoto bytu nastěhovala, což bylo před šesti měsíci. V dokladech sice měl uvedenu trvalou adresu na Bergstráse, kde si také pronajímal místnost reálně se zde ale nezdržoval a tento pokoj obýval někdo jiný. Jeho tvrzení, že je obchodníkem z Veteší, bylo zřejmě také jen zástěrkou. Tu a tam se sice pokoušel v těch nejzapadlejších putikách prodat nějaký ten šmuk, avšak z takového příležitostného výdělku by vyžil jen stěží. Detektivové tedy usoudili, že i navzdory sladkým řečem o blížícím se sňatku je Berger ve skutečnosti Johanin Pasák, který dlouhodobě žije z její práce na ulici. Což také potvrdil 75-letý otec slečny Líbetrůtové, který vyšetřovatelům prozradil, že ten bídák svedl jeho dceru, když jí bylo teprve 14. Po dvou letech se s ní zabydlel v jedné špeluňce na Tykštráse a poslal ji vydělávat na ulici. Starému pánovi prý tehdy neomaleně sdělil, že sám nemusí pracovat, když ho Johana tak dobře živí. Takto spolu žili na hromádce 18 let. Ona vydělávala vlastním tělem v berlínských ulicích, on pil, hrál a čas od času se pasoval do role jakéhosi Johanina manažera, když jí zprostředkovával taneční vystoupení v Hamburgu, Dieseldorfu a dalších městech. Asi není nutno dodávat, že tato vystoupení spočívala v postupném odhazování svršků i spodků a následném oblažování platících hostů. Jestliže měl starý líbetrůd na Bergradopal, tak pro svou dceru už neměl ani jediné dobré slůvko. Podle něj byla líná, chlípná a servilní a také neskonale hloupá, když celých těch sedmnáct let doufala, že si ji ten prevít jednou vezme. Berger ostatně nebyl žádné nevyňátko ani z hlediska zákona. Svůj první trest za pohoršování na veřejnosti si odpykal již v 16 letech a od té doby skončil za mřížemi snad ve všech velkých německých městech. Když se detektiv zmínil, že by se nyní mělo k sňatku mezi Bergerem a jeho dcerou skutečně schylovat, opáčil otec, že jestli je tomu skutečně tak, muselo se stát něco opravdu neobvyklého, když se předtím zvládl ten prevít vykrucovat tolik let. Proto se tedy Bergerův rejstřík jevil zpočátku jako relativně čistý. Tresty za všechna svá provinění, jichž se dopustil v dospělosti, si odpykal v různých městech. A berlínské spisy tyto záznamy neobsahovaly. V roku 1904 nemělo svůj centrální registr ani Prusko, natož celé německé císařství. Aby vyšetřovatelé zjistili, jaký charakter měla Bergrova dosavadní trestná činnost, byli tedy nuceni obeslat jednotlivá policejní ředitelství ve všech příslušných městech. Ráno 15. června pak pokračovali vén zvanovským ve vyšetřování na Akrštráse, kde se ovšem jejich dotazy nyní stáčely takřka výhradně na osobu Teodora Bergera. Jaký byl jeho vztah k dětem? Označili by jej sousedé za násilníka? Byl často výdán ve společnosti Lucie Berlinové a jak se k ní choval? Získat kýžené informace však nebylo právě snadné. Každá rodina i jednotlivec v této schátralé čtvrti se potýkal s vlastními potížemi a málo kdo tak věnoval pozornost aktivitám svých sousedů. Nájemníci z tohoto domu byli schopni shodnout se pouze na tom, že Lucie Teodora Bergra znala a jako mnoha jiným mužům mu říkala strýčku. Někdo však byl ale přece jen schopen poskytnout detektivům bližší informace. Byla to například osmdesátiletá Anna Millerová, která žila sama v malém jednopokojovém bytě vedle Berlinových. Onoho 9. června se lopotila na schodech s velkým hrncem na prádlo, když potkala malou Lucii, která si šla evidentně odskočit na společnou toaletu. Holčička se staré paní nabídla, že jí hrnec z přízemí vynese, ta však zdíky odmítla a pokračovala ve výstupu do schodů vytrvale dál. V tu chvíli se ve dveřích bytu slečny Líbetrůtové objevil Berger. Chvíli se na dítě díval a poté doprovázel Stařenku netrpělivým pohledem, dokud mu nezmizela z očí. Jakoby říkal: No tak si pospěš, babko, ať už si pryč. Ale spoň takový pocit z něj paní Millerová v tu chvíli měla. Mohla samozřejmě tuto svou zkušenost sdělit strážcům zákona již prve, ale nikdo se jí na pana Bergera neptal a ona usuzovala, že tu holčičku přece někdo přepadl až venku na ulici. S podobně znepokojivou výpovědí se připojila také frau Marovská, která onoho 9. června zaslechla kolem půl druhé v domě strašlivý křik. Byl ale poněkud tlumený a žena dospěla k názoru, že někdo z rodičů zkrátka vyplácí dítě řemenem. Když měla tento zvuk lokalizovat, uvedla, že se ozýval z dolních bytů. Když se detektivové vrátili do centrály na Alexanderplatz, Čekali na ně již první zprávy o předchozích bergrových deliktech. Jednalo se převážně o podvody, zpronevěru, rušení veřejného pořádku, násilí v opilosti, kuplířství a obscénní chování. Stále to ale bylo příliš málo, než aby mohli vyšetřovatelé osobu Teodora Bergra s tímto případem spojit. Naději jim dodalo až svědectví jisté Gertrudy Rémrové, která tvrdila, že 11. června ráno, tedy v den, kdy bylo ze správy vyloveno dívčí torzo, viděla na břehu řeky poblíž řížského sněmu muže, který nesl velký obdélníkový předmět, zřejmě balík, a na vodítku vedl černého psa. Její popis odpovídal Bergrovi a popis psa černému pudlovi, který se krčil u jeho nohou, když jej v bytě Johany Líbetrůtové zastihla policie. Přestože to byly důkazy stále velmi vágní, nechal Vanovsky, Teodora Bergra i Johanu Líbetrůtovou okamžitě zatknout a předvést je na policejní ředitelství. V té době se k zaměstnancům této instituce donesla zpráva, že nějací letí chlapci zahlédli v plavebním kanálu v Charlottenburgu chomáč vlasů unášený proudem. Když lodníci na jejich poput vylovili objekt z vody, Zjistili, že jde o dětskou hlavu, k níž byly lanem přivázány dvě uříznuté ruce. Vše bylo původně zabaleno do červené vlněné látky a novin, z nichž se ale části těla začaly v řece postupem času uvolňovat. Vyšetřovatelé měli tedy nyní další části mrtvého těla, v celé nynějšího hlavního podezřelého Teodora Bergra, avšak scházel klíčový důkaz nebo jeho přiznání. Tlak, který policejní ředitel vyvíjel na své muže ve věci co nejrychlejšího vyřešení tohoto případu, byl tak silný, že se Vanovsky rozhodl uchýlit k radikálnějšímu řešení. Jakmile dostal echo, že Strasman obdržel onen hrůzný balíček, pospíchal do Bergrovy cely, odkud nechal překvapeného vězně eskortovat rovnou do Márnice. Zde jej přivedl k pitevnímu stolu. Na němž ležely vyskládány dívčiny rozřezané ostatky a vyčkával na mužovu reakci. Berger nejprve zbledl, roztřásl se, ale buď byl již natolik zocelen četnými střety s policií, nebo byl skutečně nevinen, protože se rychle ovládl a pevně prohlásil, že se smrtí toho dítěte rozhodně nemá nic společného. Následně byly růtová i Berger podrobeni nepřetržitému pětihodinovému výslechu, Během nějž se Vanovsky s Vénem pokoušeli nachytat pár na protichůdných výpovědích, zavést je do slepých uliček, ale především vyvolat v jejich svědomí výčitky a lítost. I tento výslechový maraton se však minul účinkem. Muž trval na svém, že o vraždě nic neví. 9. června se přivrátil domů po nočním tahu kolem 11. dopoledne. Hovořil tehdy se sestrou, která mu přišla uvařit oběd a několika dalšími lidmi, a pak šel spát. Když se kolem čtvrté hodiny probudil, zaslechl, jak se na chodbě sousedky baví o zmizení nějaké holčičky. Berger si tehdy dle svých slov ohřál večeři a znovu usnul. Kolem osmé večer se rozhodl nadýchat trochy toho čerstvého vzduchu a vypravil se do ulic. Hospodu si musel pro tentokrát odpustit, neboť u sebe neměl ani floka. Na štráse pak potkal nějakou bezprizornou mladou dívku, která neměla kde složit hlavu. A protože Johana byla tou dobou ve vazbě, nenapadlo jej nic lepšího, než vzít tu nešťastnici na noc k sobě. Jak se jmenovala ani jak vypadala, už si přesně nevzpomínal, ale druhého dne zkrátka odešla. On sám většinu toho dne prospal, vypravil se na procházku se psem, poté znovu zadřímal a spal až do rána jedenáctého, kdy se jeho milá vrátila z výkonu trestu. Teprve od ní se prý dozvěděl, že v řece našli tělo toho děvčete z prvního patra. Když byl konfrontován s výpovědí Anny Millerové o setkání s Lucí na schodišti, opáčil, že jsou to jen bláznivé řeči na půl slepé a na půl hluché senilní stařeny. Výpovědi sousedů o podezřelém hluku v jejich bytě smetl ze stolu se slovy o příliš bujné fantazii a svědectví Gertrudy Rémrové, která jej údajně viděla u řeky, odmítl jako bláboli hloupé povalečky. Berger však neměl jediného svědka, který by mohl jeho slova potvrdit. Noc z 9. na 10. června údajně strávil ve společnosti cizí dívky, jejíž jméno neznal, a která se vypařila stejně tak náhle, jako se zjevila. Jeho nastávající Johana Líbetrůtová byla naštěstí sdílnější. Zpočátku se sice vzpěčovala se slovy, že to zatčení dělá čáru přes rozpočet jejím vyhlídkám na šťastný manželský život. Nakonec se nicméně přece jen rozhodla prozradit trochu víc. Když se 11. června vrátila domů, nalezla zde svého milého, která k se líně povaluje na posteli. Cestou potkala na chodbě několik sousedů a rychle se tak dozvěděla o tom, že se osmiletá Lucie stala obětí brutální vraždy. Když přednesla tuto hrůznou novinu Bergrovi, shodli se oba na tom, že to nemohl udělat nikdo jiný než Lenz a případ zavražděné holčičky rychle vystřídalo jiné téma. Jak slečna Líbetrůtová s neskrývanými rozpaky přiznala, byla povahy poněkud žárlivé. A když si povšimla, že polštářek s vyšívaným nápisem Sladké sny leží na jiném místě než obvykle, pojala podezření, že si Berger pozval do bytu v době její nepřítomnosti jinou ženu. Jak dodala, v tomto ohledu znala svého téa až příliš dobře a věděla také, jaké jej popadají neskrotné chutě, když to trochu přežene s pitím. Aby umlčel tu žárlivou scénu, Přiznal muž neochotně, že zapůjčil na jednu noc kvartýr svému starému příteli, Mulatovi Albertovi a té jeho holce nějaké zpěvandě, což byla ostatně také pravda. To, že se tato zápůjčka ovšem odehrála předešlé noci a té následující si zde užíval on sám, zmínit, jak si zapomněl a Johana se s tímto vysvětlením spokojila. Když ale odpoledne uklízela v ložnici, všimla si, že zmizel její proutěný cestovní košík, který mývala vždy odložený ve velkém koši na prádlo. Žádlivá scéna tak propukla na novo a Johana tak dlouho dotírala, až Berger skutečně přiznal, že si té noci přitáhl do jejího bytu nějakou lehkou holku a protože neměl peníze na zaplacení, dal jí ten hloupý košík, aby ji vyplatil. Tato slova ale zafungovala jako rozbuška. Johanna se rozvřískala tak hlasitě, že muž raději zavřel všechna okna, objal rozlícenou ženu a řekl jí, ale vždyť já jsem rád, že jsi zpátky. A víš co? Já si tě vezmu. V tu ránu slečna Líbetrůtová na celou hádku zapomněla. Zcela omráčená tím vyznáním, na které čekala tolik let. A když se muž po několika dnech skutečně vypravil na matriku, aby dohodl s úředníky termín jejich sňatku, neměla již vůči jeho počínání oné noci nejmenších výhrad. Bylo s podivem, že tak zdánlivě bezvýznamná epizoda přiměla notorického záletníka a starého mládence, aby se po tolika letech konečně vyslovil. Vyšetřovatelé správně pochopili, že v tomto detailu spočívá mnohem víc, než by se na první pohled mohlo zdát. A s tímto novým poznatkem a otázkou, co může říci o proutěném košíku Johany Líbetrůtové, se tedy vrátili k vyslíchanému Bergrovi. Ten zbledl, začal se znovu mírně chvět, ale stejně jako prvé v Márnici i nyní se dokázal rychle opanovat, když prohlásil, že žádný takový koš ve snoubenčině bytě nikdy neviděl. Vanovsky jej tedy konfrontoval s tvrzením slečny Líbetrůtové, že jej věnoval oné noci 9. června nějaké neznámé dívce, kterou si k sobě za úplatu pozval. Tehdy jako by se muž náhle rozvzpomněl. Ale ano, jistě dal ten koš tomu děvčeti, ale jak se ta dotyčná jmenovala nebo jak vypadala, to už mu z paměti jak si vyklouzlo. Teprve po dalších nekonečných minutách dotazování utrousil něco o tom, že měla ta holka černý kabátek a bílý slamák, ale hlavně nemožně malá prsa. To byl při nejmenším rozpačitý popis. Přesto se podle něj pokoušeli policisté v následujících dnech zjistit, Zda někdo nezahlédl, že by taková žena onoho večera Bergra do domu číslo 130 na Akrštrá se doprovázela. Nikdo ale pochopitelně muže ve společnosti dívky v černých šatech a bílém slamáku nezahlédl. Obyvatelé Berlína mezi tím netrpělivě čekali, kdy bude veřejnosti konečně představen Lucien vrah, ale především, až bude před jejich zraky také patřičně potrestán. V uplynulém týdnu nežilo město ničím jiným než vraždou Malé Lucie. Není divu, ačkoliv došlo krátce před její smrtí v sousední čtvrti k vraždě jiné mladé ženy, nebyla taková zločinost v německé metropoli na přelomu století vůbec běžná. Za rok 1904 bychom v tomto rychle rostoucím městě s téměř dvěma miliony obyvatel, přičemž další dva miliony obývaly přilehlá předměstí, mohli napočítat celkem 38 vražd. A přestože polovinu z nich tvořily vraždy nechtěných novorozenat, žádná z nich nezahýbala společností tak silně, jako právě smrt Lucie Berlinové. Policejní vyšetřovatelé si byli tentokrát téměř jistí, že mají toho správného muže. Dostatečně pádné důkazy pro jeho obžalobu však stále scházely. Zevrubná prohlídka bytu slečny Líbetrůtové přece jen odhalila několik důležitých stop. Například nůž, ukrytý v zásuvce mezi spodním prádlem, a celý štos vydání denníku Berliner Morgenpost, tedy tých šnovin, v nichž byly zabaleny také Luciiny ostatky. Zajímavé rovněž bylo, že ačkoliv se obyvatelé tohoto bytu jevili jako pravidelní čtenáři tohoto deníku. Právě ta čísla, která dle data pachatel použil jako obalový materiál, zde scházela. Tyto nálezy však sami o sobě k ničemu nevedly. Vanovsky se proto rozhodl zaměřit znovu na jeho partnerku Johanu, využít jejího přirozeného temperamentu a sklonům k podezřívavosti a zasít v ní semínko nedůvěry, které by mohlo postupně vyklíčit v důležité přiznání. Slečna Líbetrůtová sice od počátku myšlenku, že by její Teo mohl být zapleten do tak ohavné vraždy, striktně odmítala. Čím častěji se ale inspektor snažil proniknout pod slupku tohoto jejího přesvědčení svými dobře mířenými dotazy, tím silnější byly její pochyby. Mimo děk tak utrousila, že má Berger skutečně sklony k násilí, protože ji párkrát zmaloval tak, že musela z bytu utéci oknem, a několikrát jí také vyhrožoval nožem. Pokud věděla, neměl Teo vyloženě slabost pro děvčátka, ale když to na něj přišlo, bylo mu konec konců celkem jedno, jakou popadl, hlavně když měla to, co má ženská mít. Co bylo ale pro detektivy ze všeho nejzásadnější, když prozradila, že Lucie několikrát navštívila jejich byt a zastavila se zde i v den před johaněným nástupem do vazby. Holčička si přihrála na podlaze s bergrovým psem. Radostně výskala a vesele kopala nohama do vzduchu. Na svůj věk byla poměrně velká a vyspělá a jak Johana sama připustila, měla již celkem oblá ženská stehna. Berger tehdy seděl u stolu a tiše scénu na podlaze před sebou pozoroval. To ovšem stále ještě neznamenalo, že osmiletou dívenku také zabil. V bytě Johany Líbetrutové nebyly nalezeny žádné krevní stopy a neodhalil je dokonce ani Paul Jeserich, forenzní chemik, který proslul v 80. letech 19. století tím, že díky svému vynálezu fotomikrografie, tedy pořizování detailních fotografií, dokázal na místě činu odhalit i stopy, které vyšetřovatelé dříve přehlédli. Přestože si na místě počínal opravdu důsledně, odřezával kusy tapet, extrahoval špínu usazenou mezi prkny na podlaze a do své laboratoře si nechal kromě Bergrova ošacení a bot převést také odtokovou trubku z kuchyňského dřezu a třísky z parket v ložnici, k žádné pozitivní reakci nedošlo. Analýza odebraných vzorků nic neprokázala a jediné stopy pokrvy, které odhalil v ložnici partnerů, Byly ve skutečnosti rozdrcenými štěnicemi. Při testování Bergrova šatstva sice došlo na několika místech k velmi slabé chemické reakci, což ovšem pouze znamenalo, že byla krev v minulosti již tak důkladně vyprána, že nebylo možno ji dále testovat. Detektivové se tedy vydali po stopách onoho proutěného koše, který, jak věřili, mohl Bergrovi posloužit k odnesení rozřezaných částí Lucie na těla. 17. června ráno se tak ve všech lokálních novinách objevila zpráva, že berlínská policie pátrá po 60 cm dlouhém, 45 cm vysokém a 35 cm hlubokém vyplétaném cestovním košíku s držadlem. Jehož vazba byla místy již mírně uvolněná a měl poškozenou západku. Zpráva, která dorazila na ústředí toho odpoledne, sice nehovořila o nálezu tohoto zavazadla, ale byla pro policisty neméně zásadní. Jistý drožkář si všiml, jak v řece poblíž loděnice Schiffbauerdam plave, co si zabalené do hnědého balícího papíru z jednoho z berlínských obchodních domů. Byla v něm pravá noha děvčátka, stále ještě s navlečenou špinavou bílou punčoškou a obutou botou a krátce na to byl ze zprávy vyloven balíček s druhou dolní končetinou. Tělo Lucie Berlinové bylo tedy po více než týdnu od její vraždy konečně kompletní. Tyto nálezy však žádný větší posun v případu nepřinesly. Pouze potvrdili předchozí Štrasmanův výrok, tedy že mrtvola byla rozřezána ostrým předmětem, který však svou velikostí a délkou čepele neodpovídal žádnému nástroji nalezenému v bytě slečny Líbetrůtové. O dva dny později konečně nastal v případu kýžený průlom. To, když se na velitelství desátého okrsku přihlásila frau Buchholzová se svým synovcem Wilhelmem Klunterem. Mladík byl snad jediným člověkem v celém Berlíně, který o vraždě malé Lucie dosud neslyšel, nebo vůbec nečetl noviny a většinu času trávil o samotě na své bárce. Proto, když před několika dny vylovil z řeky nad mostem Kron Prince Brike proutěný košík, který byl až na dámskou sponku do vlasů zcela prázdný, tento nález nikomu neohlásil a předmět schoval u sebe doma pod schody. Nyní jej tedy na žádost službu konajícího seržanta přinesl na stanici kam už také chvátali dva vedoucí vyšetřovatelé. Velikost, typ výpletu, barva i poškozený zámek přesně odpovídali popisu. A co víc, nejenže v jednom vnitřním rohu ulpělo několik útržků novin a hnědého balícího papíru, ale na této stěně bylo také několik viditelných načervenalých skvrn, které mohly docela dobře pocházet od krve. Jediným člověkem, který mohl zavazadlo spolehlivě identifikovat, byla ale jeho majitelka. Aniž by tedy Johanu Líbetrůtovou spravili o důvodech tohoto setkání, přivedli ji policisté na služebnu, aby mohli sledovat její bezprostřední reakci. Sotva žena překročila práh, spráskla ruce a vzkřikla, tak tady je můj košík. Přistoupila ke stolu, Pečlivě zavazadlo ze všech stran proskoumala a pozralé úvaze poznamenala, že je to skutečně on. Krátce na to tedy putoval předmět doličný do pracovny profesora Strasmana, který zhodnotil, že se rozřezané tělo Lucie Berlinové mohlo do zavazadla těchto rozměrů bez větších obtíží vejít. Jeho asistent, doktor Schulz, pak přistoupil ke zkoumání narudlých skvrn na boku koše které byly nepochybně způsobeny krví. Ke štěstí obou pánů zaschla tekutina evidentně ještě předtím, než byl košík vhozen do vody a stále tedy bylo možno získat znamenitý vzorek k analýze. V zasychající tekutině navíc uvízlo několik textilních vláken, která, jak se ukázalo pod mikroskopem, byla totožná z vlákny zvlněné spodničky Lucie Berlinové. Posledním úkolem odborníků bylo potvrdit, že šlo skutečně o krev lidskou. V době tohoto případu byla již tři roky známá a do praxe také úspěšně uváděná úlenhůtová metoda rozpoznávání lidské krve od zvířecí. Detailněji jsem se o ní zmiňovala v rámci případu Ludvika Tesnova, který byl historicky prvním pachatelem odsouzeným právě díky této přelomové metodě. I nyní se ukázala být velice prospěšnou, když se v rostoku získaném z domělé krevní skvrny začala velmi rychle vytvářet bílá bílkoviná sraženina. Nyní tedy již nebylo pochyb o tom, že tyto stopy v koši Johany Líbetrůtové po sobě zanechala lidská krev. A skutečnost, že v něm někdo pravděpodobně nesl Lucienu spodničku, již nemohla nikoho nechat na pochybách, že právě toto zavazadlo posloužilo k transportu ostatků osmileté dívenky. Ta byla pohřbena 31. července, tedy sedm týdnů po své smrti. Ačkoliv měl pohřební průvod vyrazit od budovy Márnice až v půl čtvrté odpoledne, již ve dvě hodiny se na ulici srotil tisícihlavý dav, který za tónů pochodové kapely doprovázel otevřený pohřební vůz, přes Akrštráse až na hřbitov svaté Alžběty. Šlo o tak vypjaté a emotivní okamžiky, že toho dne musela na místě zasahovat posádka berlínské záchranné služby celkem pětkrát. Theodor Berger, který obvinění z dívenčiny vraždy stále zatvrzele odmítal, stanul před druhým okresním soudem v Berlíně 12. prosince téhož roku. Pro davy lidí, které proudili toho mlhavého rána do soudní budovy, byl rozsudek již předem jasný. A stejného smýšlení byl pochopitelně také doktor Lindov, který zastupoval v tomto procesu pruské království a snad také samotný soudce Axel Friedrich Wilhelm von Pochhammer. Jak se k věci viny či neviny svého mandanta stavěl advokát Walter Bahn, vědět nemůžeme – Jisté ovšem je, že byl odhodlán Teodora Bergera před hrozícím trestem uchránit. Plně si uvědomoval význam u metody. Rozhodl se proto učinit vše proto, aby výsledkem tohoto testu otřásl. V této souvislosti připomněl porodcům námitky, které proti této imunoprecipitační reakci vznesl již roku 1902 berlínský soudní lékař Strauch – který tehdy pohrdlivě prohlásil, že jeho kolega nedokáže od lidské krve rozeznat ani tu opičí. I navzdory podobným pokusům o spochybnění spolehlivosti této metody si ale Úlenhútova práce získala mezi renomovanými znalci patřičné uznání a v její prospěch přišel toho dnes svědčit také předvolaný znalec, bakteriolog August Wasserman, Jehož později proslavil po celém světě jeho unikátní způsob detekce syfilídy. 35-letý asistent Berlínského hygienického ústavu totiž vyvinul s chodou okolností stejnou metodu identifikace krevních skvrn jako Lenhut. Čas ale hrál v jeho neprospěch a dříve než stačil práci, již se se svým asistentem Albertem Šilcem roky věnoval představit veřejnosti, jeho vědecký konkurent jej předběhl a to o pouhý jediný den. Ačkoliv by se dala z Wassermanovy strany očekávat jistá hořkost vůči kolegovi, který jej připravil o zasloužené vavříny, bakteriolog byl příliš čestný, než aby se nechal podobnými pocity ovlivnit a před soudem plně podpořil práci vědeckých expertů obžaloby a odsouhlasil jejich závěry. K velké nelibosti obhájce Bána, který na kvašeně utrousil, že čas ukáže a za takových pět až šest let se může tato metoda klidně vyjevit jako zcela chybná. Dále kontroval tím, že i kdyby se v koši nakrásně našly stopy lidské krve, mohla to být menstruační krev slečny Líbetrůtové a nikdo nemůže dokázat, že jej znečistil právě Theodor Berger. Ten ostatně, dle svých slov, Věnoval ten koš oné noci nějaké neznámé dívce, kterou se policistům doposud nepodařilo vypátrat a sama se na stanici nepřihlásila. A jak s ním ta nakládala dál, nikdo neví. Zdůraznil také, že by ctěná porota měla brát v úvahu, že takových košů se jen u Vardhajma na Rosenthalerstraße prodá ročně na čtyři tisíce kusů. Že by tedy slečna Líbetrůtová dokázala tak sebe jistě poznat ten jeden jediný? K podpoře těchto slov předvolal jako světka vedoucího berlínského cechu košíkářů, který potvrdil, že i ve své praxi se častokrát setkává se záměnami těchto proutěných produktů. Nezřídka se přistává, že dáma, která odevzdala svůj košík k opravě, Posléze při jeho vyzvedávání svůj vlastní nepozná a není tudíž až tak nereálné, že se mohla splést také Johana Líbetrůtová. Závěrem obhájce dodal, že obviněný neměl dle znaleckých posudků žádné zvrácené sklony vůči malým dětem, vždy vyhledával ženy dospělé a ačkoliv měl v bytě dle tvrzení žalobců dívenku rozčtvrtit, na jeho ošacení ani v interiéru nebyly nalezeny žádné stopy krve. A pokud by porodci Bergera i navzdory tomuto žalostnému nedostatku důkazů odsoudili k nejvyššímu trestu, mohli by se dopustit závažného justičního omylu. Řeč státního zástupce doktora Lindova se naproti tomu nesla ve zcela odlišném duchu. Prohlásil, že vrahem nemůže být nikdo jiný než Berger. Jednak byl snad jediným mužem, který se tou dobou zdržoval v domě číslo 130 na Akrštráse, neb všichni ostatní se nacházeli ve svých zaměstnáních, kde si poctivě vydělávali na živobytí, na dobu vraždy nemá žádné alibi a pouze neurčitě tvrdí, že spal, což mu nemůže nikdo potvrdit. Následně nastínil porodcům, jak se dle obžaloby měla celá věc odehrát a jak zapadá do Bergrova harmonogramu. Obviněný přišel dle svých slov domů 9. června dopoledne kolem 11. hodiny v poněkud podnapilém stavu. Předešlého večera skutečně zapůjčil byt svému známému, pasákovi Albertovi a jeho přítelkyni a sám zapíjel samotu v nedaleké putice, kde se také dostal do křížku s jiným štamgastem. Již ve chvíli, kdy se vracel domů, Zahlédl zřejmě na dvoře malou Lucii, jak si hraje s ostatními dětmi a pocítil silné nutkání se jí zmocnit. Jak uvedla sama snoubenka obžalovaného, když se napil, přepadla její nekontrolovatelná touha po ženě, již nikdy nedokázal vzdorovat. Lucie byla na svůj věk poměrně vyspělá a on měl momentálně ideální podmínky. Slečna Líbetrůtová byla ve vazbě a byt prázdný. Když později zaslechl dívenku mluvit na chodbě, vyhlédl ven, na schodišti se ale toho času k jeho velké nelibosti zdržovala též stará paní Millerová, která se lopotila do schodů s velkým hrncem a Berger byl tak nucen počkat, než zmizí za dveřmi svého bytu. Trpělivě vyčkával a když se Lucie vracela z toalety, nalákal ji dovnitř. Zřejmě pod záminkou, že si může znovu pohrát s jeho pudlem, kterého měla tak ráda. Jakmile za nimi ale zapadly dveře, začal holčičku svlékat. Ona se nepochybně pokoušela bránit a vykřiknout. Tehdy ji Berger udusil tím, co měl právě po ruce. Zatímco z dívčina těla vyprchával život, vykonával na ní Berger svou zvrácenou potřebu. Když pochopil, že má nyní před sebou mrtvé tělo, Jehož bude třeba se nějak nenápadně zbavit, rozhodl se jej rozřezat a po částech odnosit v Johanině proutěném k řece. Zbylé šatstvo pak zřejmě spálil. Absenci krevních stop na místě činu se Lindov pokoušel vysvětlit tím, že Berger jakožto zkušený kriminálník velmi dobře věděl, jak si má počínat, aby po sobě nezanechal stopy. Byl tedy přesvědčen, že porodci všechny tyto skutečnosti dobře zváží a rozhodnou se podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Soudní proces vrhl světlo také na další závažný aspekt tohoto případu tedy prostředí, v němž Malá Lucie žila a vyrůstala. Skutečnost, že její rodina zcela přehlížela, že se osmiletá dívenka běžně stýkala s prostitutkami, pro něž vykonávala různé drobné obchůzky, Pasáky nazývala strýčky, sedávala jim na kolenou a pravidelně navštěvovala jejich byty. Když na svědeckou lavici usedl Lucien nejstarší bratr Karl a byl tázán: Jak je možné, že sestra udržovala s těmito lidmi tak vřelé vztahy a zda to nevadilo matce? Odvětil mladík, že jejich máti vždycky říkala, že Lucka je stejně ještě příliš malá, než aby z toho měla rozum a že tím pádem ničemu nevadí, že se jejich sousedé neživí právě nejpoctivější prací, když jsou to dobří lidé. Berger ale zjevně dobrý nebyl. Přestože se neustále dušoval, že by dítěti nikdy neublížil a dokonce se na svědecké lavici rozvzlikal. Ačkoliv to nevyslovil přímo, svými odpověďmi se neustále pokoušel naznačit, že skutečným pachatelem je Otto Lenz tedy druhý muž podobně necudné pověsti z čísla 130, který byl, na rozdíl od Bergera, svou slabostí pro malá děvčátka dobře znám. Není divu, že se také urychleně oholil a pokoušel se zbavit svého signifikantního slaměného klobouku, když zaslechl, po jakém muži policisté pátrají. Do dvou hodin sice skutečně vysedával s pojišťovacím agentem Brandon Gajerem v restauraci, Poté se ale celkem logicky vracel domů na Akrštráse, kde se mohl dát před domem do řeči s nějakým děvčátkem. Jak vypověděli někteří světkové, muži, kteří s dítětem na ulici hovořili, byli nejprve dva. I kdyby Branden Geyer tuto skutečnost připustil a o to Lenz se přiznal k tomu, že si tu nedospělou dívenku následně odvedl sebou do Humboldthainu, nic z toho by nebylo obžalovanému Bergrovi ani zamák platné. Lucie Berlinová byla tou dobou, dle zjištění soudního lékaře, déle než půl hodiny po smrti. Ať už tedy byla ona holčička, s níž muž ve slaměném klobouku zmizel v houštinách největšího berlínského parku kdokoliv, zřejmě se posléze vrátila živá a snad i zdravá domů. Další světkové, kteří se během těch deseti dnů soudního procesu vystřídali na svědecké lavici, tedy frau Millerová, která viděla Bergera toho dne na schodech, Gertruda Rémrová, která obžalovaného identifikovala jako muže, který se pohyboval s proutěným košem u řeky, a v neposlední řadě Johana Líbetrutová, která během soudního procesu zcela pozbyla i těch posledních iluzí o nevině svého milého, ty všechny zatížili svými svědectvími misky Vach v Bergrův neprospěch. Slečna Johanna dokonce prohlásila, že Theo se nikdy nepřizná, protože je mezek jankovitý a dokáže zapírat nekonečně dlouho, je-li to potřeba. Jako v potvrzení těchto slov se závěrem tohoto přelíčení obžalovaný prudce vstyčil a vykřikl Pánové porodci, já jsem to neudělal, jsem naprosto nevinný, jsem stejně nevinný jako Kristus, když stál před farizeji a Pilát řekl, ten člověk se ničím neprovinil. Bůh mi je svědkem, že jsem nevinen. Po několika hodinovém jednání jej ale porota i navzdory tomuto prohlášení shledala vinným z trestného činu zabití a znásilnění bez polehčujících okolností. Za tyto činy si Berger vysloužil trest odnětí svobody ve výši 15 let, ztrátu cti na deset let a umístění pod policejní dohled. O jeho dalším osudu po propuštění z věznice není bohužel nic známo, nebo se mi alespoň tuto informaci nepodařilo dohledat. Závěrem chci moc poděkovat za všechna kafíčka, která jste mi teď v hojné míře posílali. Moc mě potěšila. Za vaši dlouhodobou podporu formou předplatného na Hero Hero i jednorázovou prostřednictvím nákupu některého výrobku z mé kolekce. Kdo to ještě neví, tak 1. listopadu jsme vystavili z Brusu nové motivy i produkty, které na kreativátor.cz lomeno IT pod lampou stále doplňujeme, takže na Vánoce bude z čeho vybírat. Přeji vám v těchto nevlídných pošmůrných dnech hlavně pevné zdraví a optimistickou mysl, a budu se moc těšit, že se tu setkáme zase příště.